Ve Lhotě u Plzně proběhla grilovačka s charitativním účelem. Při této příležitosti se v hospůdce na hřišti sešlo pár desítek lidí, aby přispěli na pomoc malému Honzíkovi. Honzík se narodil jako zdravý miminko. Byli jsme i vedení na genetice, všechny testy byly v pořádku, on se narodil jako zdravý a po 8 hodinách měl syndrom náhlého úmrtí, kde mu vlastně odumřela část mozku ve středu, kde jsou vlastně cesty k centrum. No a Honzík se vlastně musí učit úplně všechno od začátku. V dnešní době je na tom tak, že se jenom plazí, přetáčí se z bříška na záda, ze zad na bříško. Když si rodiče Honzíka odnášeli z nemocnice, lékaři predikovali, že vzhledem k míře jeho postižení nebude schopen žádných pokroků. Honzíkovi rodiče se ale rozhodli, že budou bojovat za to, aby se jeho stav zlepšil a snaží se mu tedy zajistit nejlepší možnou péči. Na to ale peníze od pojišťoven nestačí. Jak moc vám Honzíková nemoc změnila život? Vy jste si musel, jsem slyšela, najít 3 práce, abyste mohl vlastně financovat jeho rehabilitaci. A změnila od základu, ten život změnila. Vlastně ten život se otočí o 360 stupňů a člověk zjistí, že do té doby, než se něco takového stane, a nejsme jediní samozřejmě na světě, kterým se to stalo, tak zjistí, že řešil jenom malichernosti a věci, které neměly význam. Kdo inicioval nápad dnešní grilovačky s charitativním účelem? Napadlo nás to jako mě a ženu společně s partou lidí, co sem chodí na pivo a na klobásy a na fotbal. Pro Lenku a Jana byla charitativní grilovačka, kterou uspořádali manželé Karlíkovi, velkým překvapením. Je to v podstatě hrozně jakoby neuvěřitelný, že naprosto cizí lidi, který jsem v životě neviděla, s kterými jsem se nikdy nesetkala, ale ví o nás, že prostě tady bydlíme a dozvěděli se o Honzíkovi, jelikož to asi pravděpodobně na něm není poznat, když nás takhle potkávají někde venku. A dozvěděli se to, tak prostě hrozně rychle zařídili takovouhle akci a strašně si toho vážím, že takovýhle lidi jsou. Během 2 dnů manželé Karlíkovi vybrali téměř 18 000 korun, které předali Honzíkovým rodičům. Honzíka už za pár dní čeká rehabilitační pobyt v Klimkovicích. Poté by rodina chtěla absolvovat delfinoterapii v Turecku. A protože zmíněná delfinoterapie je finančně velmi náročná, můžete přispět na tento účet a pomoct malému Honzíkovi. Pro televizi Plzeňská jednička Alex Hrdinová a Marcela Durasová.